Přátelé, je to tady. Po historicky dlouhé době se vidíme tváří tvář a znovu u premiér nebezpečných vztahů. Samozřejmě příběhy, které jste posílali, jsme dál střádali a i když dál pokračujeme v takových nezbytných opatřeních, tak si myslím, že je dobré, že už některé příběhy můžeme zase rozčísnout. A to je i příběh dnešních hostů, kteří přijdou a mají před sebou nelehký úkol. Jestli se jim to podaří vyřešit nebo ne, tak to se dozvíme možná po 40 minutách na závěr dnešního pořadu. Ale dovolte mi, abych vám na úvod popřál ještě hodně zdraví, elánu, optimismu a samozřejmě dobré nálady. Tak ale teď už pojďme k tomu dnešnímu příběhu. Já přivítám našeho prvního hosta a tím je Monika. Moniko, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se, prosím. Moničko, otevíráte novou etapu nebezpečných vztahů, ale já bych taky řekl, že potřebujete vyřešit svoji etapu svého života. Když to vezmu trošku oklikou, tak na začátek musím říct, že když jste napsala svůj příběh, tak jsme si všichni mysleli, že tím časem, který jsme teďka všichni společně prožili, se to vyřeší. Ono se zatím nic nevyřešilo, takže je to pořád ve stavu aktuální. A taky bych měl říct, že když člověk bojuje o lásku, o manželství, tak je dobré říct, ale že těch vašich životních zkušeností zase není tolik, co se týká vlastně vztahu, protože jestli se nepletu před manželstvím, to byl jeden jediný, a budeme tomu říkat dětská láska nebo mladistvá láska? Ano, dětská láska. Dětská láska. Tak teď už to nechám na vás. Jak se malá Monička poprvé zamilovala? Teď nemyslím do manžela, ale do té své dětské lásky. To bylo ještě na škole a byl to fakt úplně můj první kluk. A bylo to jenom takový, že jsme se vodili za ručičky, chodili do kina. Dali jste si pusu aspoň? To asi jo, pusu, jo. Takže taková ta středoškolská láska. Mm-hmm. Myslela jste si tenkrát, že to bude ten pravý muž pro váš život? Takhle jsem asi možná nepřemýšlela ještě v tom vůbec věku. Nechávala jste to jako volnost, jakože se člověk konečně zamiloval. No. Moniko, ale dneska jste tady samozřejmě úplně z jiného důvodu a ten důvod, než se k němu dostaneme, tak musíme projít docela klikatou cestou, protože vlastně svého muže vy jste poznala, tuším, před 12 lety jste psala, že? 12 let. To už je docela dlouhá doba. 9 let jste manželé. Jaké to bylo na začátku? No, krásný. My jsme se vlastně poznali na táboře, protože nás spojovala láska k dětem. Mm-hmm. My jsme vlastně byli jako vedoucí na příměstských táborech a tam jsme se vlastně poznali, no. Jste tam popisovala takovou věc zajímavou, že a teď se budu dostávat jenom do toho tábora jako takovýho a budu brát ten první, ten nejdůležitější, kdy se to potom proměnilo díky jedné SMS-ce, ale vy jste se vlastně neměli úplně rádi, respektive vy jste ho neměla moc ráda. No, u nás to vlastně bylo takový to, co se škádlívá, rádo se mívá. Fakt až takhle jako? No, my jsme se tak jako různě pošťuchovali, byli jsme tam s těma dětma i spolu, až to jako by vlastně přerostlo v takový sympatie. Jsme trošku vyzvídali i u vašich přátel, protože samozřejmě na tom táboře vedoucí bylo víc a zůstalo to v přátelské rovině a ti všichni říkávali, že vy jste byla vždycky takový ten pedant, že jste měla všechno nalajnovaný, naplánovaný, kdežto Jakub, což je váš manžel, tak ten byl zase ten, který si s dětmi spíš hrál a byli to, nechci říct úplně ten pravý opak vás, ale asi jo, asi to tak bylo. Já jsem taková trošku organizátorka. Ty v životě? No. Asi jo. Fakt, jako, to mi vás doma nechtěl. Ale zase, když se to vezme, je důležitý, když někdo ten život má pod palcem, zorganizuje to a ten druhý vlastně už je, já nevím, podřízený, když řeknu to slovo, nebo je ve vleku vlastně té silnější vůči osobnosti. Asi to tak prostě má být. Akorát je pro chlapa asi těžší, když je to žena, která to všechno vede. No. Je to možný. Se tak trošku červená, tak jako přemýšlíte o tom, jak to bylo. Nevím, jestli to je dobře, no. A někdo to vést musí. Že? Někdo to vést musí vždycky. A záleží na tom, proč spolu vlastně lidé jsou a tak dále. 12 let manželství je slušná doba už na to, aby se potvrdilo, že vlastně nějakým způsobem spolu dokážete fungovat. Ale zajímají mě opravdu pořád ty začátky, protože
skončili jsme tím, že co se škádlívá, to se rádo mívá, což je hrozně fajn. Ale potom tábor skončí, jede se domů a buď to člověk odjíždí s nějakým pocitem, jako že poznal někoho, kdo je geniální, anebo odjíždí s tím pocitem, jako že to prostě skončilo a konec. A vy jste odjížděla právě tady s tím pocitem, ano, tak co se škádlívá, to se rádo mívá, ale prostě jela jste si do svého života, Jakub jel do svého života, než se stalo to, co se stalo. A to znamená, že vám přišla SMSka. No, vlastně on mi napsal něco jakoby v tom smyslu, že na mě pořád myslí, že mu chybím a jestli bych nechtěla i po tom táboře se třeba s ním někdy sejít. Překvapilo vás to? Moc ne, protože já jsem to měla dost podobně. Proč jste mu to neřekla, že se vám líbí? Proč jste byla pořád ta direktivní, odměřená vlastně svým způsobem? Nevím, asi jsem třeba doufala, že ten krok udělá. Ona ho udělal. Takže... Jo, to v tom jste chtěla být ta holčička, teda, no. Takhle to mám chápat. Chtěla jste být ta dobývaná. Jo, přesně tak. To je zvláštní, ale to je zvláštní. No a teď si představte, a je to hypotetická otázka, ale co kdyby vám nenapsal tu SMSku? Napsala byste vy? No to bych asi napsala, jo. Tak? Jakože byste ho jako holka pozvala na kafe, jo. Na rande, nebo... Určitě bych to zkusila aspoň. Tak. No dobře, takže přišla vám SMSka. Co to udělalo s dušičkou Moniky? No, já jsem se hned těšila, hned jsem odepsala, že jsem pro a šli jsme na večeři. A tam jste si řekli, že to bude love story, nebo ne? Nebo to bylo postupný namlouvání? Postupný. Tam jsme jiří tak nějak vzpomínali na ten tábor, jak to tam bylo fajn, až nějak jsme dali dohromady prostě ty sympatie vzájemný. Pamatujete si na okamžik, kdy jste si řekli, že se milujete, že chcete být spolu? No, přímo, že se milujeme, to asi nebylo, ale že bychom to chtěli spolu zkusit, tak to jsme si řekli hned. To bylo, fakt jako. Takže začalo chození. Mm. No a od chození do svatby uplynuly de facto 3 roky, jako když to zhrnu i s tím táborem. 3 roky, to je dost dlouho na to, aby se lidi poznali, aby si vlastně řekli, jo, a teďka spolu chceme být a fakt nám to spolu klape a tak dál. Ono to naštěstí bylo u nás docela rychlý. Fakt? Mm. My jsme vlastně, mně to přišlo, že jsme si byli jakoby souzený, že jsme měli strašně moc společného a nějak to prostě vyplynulo, ta láska hrozně rychle. Mm-hmm. A já, než budu pokračovat v té lásce jako takové, tak zase udělám taky ten strmý spád do minulosti. Proč vlastně skončila ta vaše dětská láska? Ona vlastně v podstatě ani úplně nezačala. To bylo takový chození jenom... Já nevím, já už se to ani nepamatuju. Nepamatujete? Jsme byli jakoby spíš jenom takový lepší kamarádi. Já jsem se na tu pravou lásku prostě počkala. Já jsem se ptal úplně cíleně. A vy víte, proč jsem se ptal. A vy víte, co všechno dneska budeme probírat. A vy víte, co všechno je dneska ve hře. A já bych měl vysvětlit našim divákům i to, proč jste napsala. Protože vy víte, že buď vám to vyjde dneska na 100% do plusu, a nebo to bude prostě definitivní propad a konec vašeho manželství. I s tímto riskem jste do toho šla. Musím říct, že Jakubovi se tady do té dnešní akce moc nechtělo, teda, což vy víte, protože sám v hlavě má spousty otazníků, možná taky vykřičníků. Nevím, jak to bude probíhat tady. Ale pojďme k tomu manželství. Vzali jste se a 9 let jste spolu. Jakých je těch 9 let? No, my jsme měli vlastně jakoby krásný vztah. Nijak žádný velký rozepře. Já bych řekla, že to tak jako plynulo v klidu. Ale je to 9 let manželství. No. Trošičku stereotyp. Malinko po té dlouhé době.
Já vás nechci tlačit do něčeho, o čem nerada mluvíte, ale víte, že když jsme si dopisovali, tak prostě, víte, já to teďka řeknu úplně nahlas, ale lidé po svatbě jsou samozřejmě strašně spontánní, stejně tak jako před svatbou. Potom se to dostane do nějaké roviny. Vy jste řekla slovo stereotyp, ale jasně, jsou nastavena nějaká pravidla a nějak to vyhovuje. Ale jste mladí lidé, jako třicítka je prostě taková ta hranice plus minus samozřejmě, kdy ten život už by měl nabírat obrátek jiných, než třeba když vám bylo po 20 a vdávala jste se. A já se teda přiznám sám za sebe, že když jsem hledal nitky ve vašem životě, tak jsem přemýšlel, co jste vlastně za těch 9 let spolu prožili, naplánovali, dokázali, posunuli. Jaká bude vaše odpověď? No my vlastně tím, že máme oba rádi děti, tak jsme plánovali jednu rodinu. Chtěli jsme to oba, ale k tomu teda nějak nedošlo. To mě teda trošku trápí. A nedošlo proto, že nějak nebyl čas, nebo? No, asi jsme měli hodně práce oba. Nevím. Já vím, že vám je to nepříjemný tady dneska probírat takové věci, ale to je přesně to, co jsem vám říkal, že tady už nic neschováte, tady už musíte jít s pravdou ven, s pocity ven. To, co člověk nechce říct doma, tak tady už buď to musí rozbalit naplno, anebo si to jednou provždy schovat, protože už to nikdy nepoužije. Milujete svýho muže? Ano. Určitě. Co se stalo toho jednoho osudového dne, kdy jste potkala svého spolužáka? Asi má nějaké jméno, že jo? No, jmenuje se Martin a vlastně potkali jsme se po strašně dlouhý době. Naposled jsme se viděli jako malí děti ve škole. A tak jsme zašli na kafe, jenom tak pokecat o životě. No a tam jsem vlastně udělala tu osudovou chybu, no. Že to neskončilo jenom u kafe. Jste začali popíjet, zašli si do klubu a pak si zašli k Martinovi. Je to tak? Přesně tak. Nevěra jako vymalovaná. To vás tak učaroval, Martin? To se tak změnil fyziognomicky, že? Asi trošku jo, no. Ale spíš to bylo takový, vlastně po těch 12 letech vztahu zkusit si jakoby něco jiného, někoho jiného. Jako dokázat? Jiného. Jakože to je někdo jiný než ten jediný kluk vašeho života? No, každopádně to byla strašná chyba. Jednou moje kamarádka říkala, že když už je člověk nevěrný, tak by si to měl užít tak, aby to bylo takový to wow, jako že se to aspoň vyplatilo. Ono to zní hrozně, ale něco na tom asi bude. Je to zkušenost. Ale pokud to je vlastně k ničemu a jenom se to stane, tak... No mně se to vůbec nevyplatilo. Tak potom hryže svědomí, co? Mm. A to svědomí vás hryže už docela dlouho. Víte, máte u mě jeden plusový bod. A to je to, že jste to dokázala říct svému manželovi. Já zase na druhé straně vám položím jinou otázku. Jsou odborníci, kteří říkají zatloukat, zatloukat, zatloukat. A zatloukat do té míry, pokud si člověk uvědomuje, že se to ten druhý vlastně nikdy nemůže dozvědět. Si myslíte, že by to prasklo?
A teď není to tak, že bych souhlasil s tím, abyste to zatloukala, ale určitě se vám v hlavě honily věci říct, neříct, přiznat se, nepřiznat se, nechat to svýmu svědomí na bedrech, trápit se, protože člověk, když udělá něco takového, tak se určitě musí trápit, pokud nemá teda povahu opravdu nějakého grázla nebo něco podobného. Co se ve vás odehrávalo, když se to stalo? Přesně takhle to bylo. Nejdřív jsem si říkala, že to v životě neřeknu, že budu doufat, samozřejmě, že se to nedozví, ale to svědomí, strašně mě to trápilo, nedokázala jsem se mu podívat vůbec do očí a nevím, já jsem strašně upřímný člověk, takže já bych si nedokázala prostě žít, že jsem mu neřekla pravdu. Řešila jste to nějak s Martinem, s tím, se kterým se to stalo? Jo, to vlastně, oba jsme uznali, že to byla chyba, protože on měl taky nebo má přítelkyni, takže no, jako věděli jsme, že spolu nebudeme, že to byl jenom úlet a tím jsme to vlastně jakoby uzavřeli. No a teď už se to musím srovnat já sama, že? Když jste zvažovala, jestli to manželovi říct nebo neříct, co se ve vás odehrávalo? Protože člověk přemýšlí, jaká bude jeho reakce, jestli vám odpustí, neodpustí, co se všechno stane, nestane. Hrozný jestli strach, jak bude reagovat. Jak jste mu to dokázala říct? Jako poznal to on, nebo jste mu to fakt řekla, jako že jste nelila čistýho vína? Mám to už poslední dobou, bych řekla, trošku vytušil podle mýho chování, protože jsem byla zamlklá, nebylo mi vůbec do smíchu. Až prostě jednou se mi zeptal, co se děje, no a už jsem to nevydržela, tak jsem mu to prostě všechno řekla. Než se dostaneme k té reakci, mě zajímá ještě jedna věc, která se k tomu nepřímo váže a týká se zase vlastně toho 12-letého vztahu a 9-letého manželství, když to takhle vezmu. Alespoň vy jste to popisovala, že jste si vlastně nikdy nějak nelustrovali přátelé, nezakazovali jste si, vy jste mohla s holkama odjet třeba na 3 dny, jako prostě na výlet, na pařbu, když to řeknu, to stejný váš muž. Kolem vašeho muže se točili jak muži, tak ženy, on je to navíc hezký chlap, takže si ho člověk musí hlídat, hlavně tam, kam jedou ženy. Když to, vy jste kolem sebe tu mužskou společnost moc neměla, takže si vás nemusel zase až tak hlídat. Takže důvěra byla 100%. No, asi jo. Takže vy jste si to pokazila vlastně úplně ze vším všude. Moniko, jaká byla ta jeho reakce, když jste mu to tady řekla? No, úplně se sesypal. Nikdy jsem ho vlastně takhle nešťastného neviděla. Vlastně za tu dobu, co jsme spolu byli, jsme se nikdy ani nějak nehádali. My jsme měli fakt takový kamarádský vztah, takže ho to úplně nevěřil tomu nejdřív. Úplně ho to prostě položil. Řekla jste mu, s kým to bylo? Že to byla vaše dětská láska? Řekla. Která byla nikdy nenaplněna, když to takhle řeknu. Nebo nikdy nebyla naplněna. To řeknu správně česky. A od té doby, nechci říct, že je ticho, ale vy jste to popisovala tak, že je stav bezvládí a vlastně to není ani tak, ani tak. A mělo by se to prostě vyřešit. Já zase musím říct, že Jakub na vás prozradil to, že hodně často pláčete, že si to pořád dokola vyčítáte, že pořád to téma doma nastolujete, ale on od něj utíká. Nechce to rozebírat, říká, že si to musí nějakým způsobem vyřešit sám, ale přiznejme si, už to bude skoro rok. Rok bez vládí. A to je docela dlouhá doba. Máte vy nějaký plán? Co byste chtěla? No, já bych hlavně samozřejmě chtěla, aby mi odpustil. A trošku ten vztah posunout dál, no, jako začít od znova. A jde to? No u mě jo. Já bych to určitě ráda zkusila. On vás nepodvedl? No, já bych ráda, ale nevím, jestli on to dokáže. Já jsem to říkal na samém začátku, že dneska jste přišla zabojovat. Zabojovat o svůj život, o svoje manželství, o pocit lásky, štěstí.
Myslím si osobně, že by se neměly zahazovat věci, které jsou za vámi, pokud všechno fungovalo tak, jak fungovat v partnerství a v manželství má. Myslím si, že stereotyp byste měli opravdu vystřídat s něčím, co vás posune dál. Protože každým dnem, každým měsícem, každým rokem by měl být ten vztah spíš utužovaný a přesvědčující o tom, že to má smysl. Jste připravena na to, že teď budeme tnout do živého, že pozvu vašeho muže a budete se mu muset dívat do očí? On vám. Budu samozřejmě rád, když některé věci konečně pojmenuje, protože se jim vyhýbá. Budu se ptát na jeho pocity chlapa, kterého podvedla jeho milovaná žena. Jste na to všechno připravena? A jste připravena i na to, že to nedopadne? Tak. Co byste bez Jakuba dělala? To vůbec netuším. Asi bych se trápila. No. Tak si ho pozveme. Jakube, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Sedte si. Nechtěl přijít, ale přišel. Nechtěl mluvit o některých věcech, ale bude muset mluvit o některých věcech. Mladistvá zamilovanost, velká láska, manželství. Vy jste toho stihli vlastně za těch 12 let docela dost, když řeknu fakt, že vám je přes 30, tak lehkou matematikou dospějeme k závěru, že to všechno začalo a vypuklo v době plnoletosti. Na straně Moniky, tak tam nebyla zkušenost žádná, na vaší straně to bylo vlastně podobné. Nechci říct, že jste neměl žádnou holku, ale taková ta pravá love story, aspoň podle toho, co jste říkal, tak to je všechno až s Monikou spojené. Možná to bude znít hloupě, ale zeptám se jinak. Proč mám pocit, že Monika od toho tábora je opravdu tou vůdčí osobností vašeho vztahu a že vy nechcete udělat nic sám za sebe, jenom proto, abyste něco nepokazil? No tak ono na začátku na tom táboře to bylo tak, že ona byla taková dominantní, děti jako hodně poslouchali, takhle já jsem byl takovej jako blázen s nima, takže když... Velký dítě. Jsme si, ano, velký dítě, takže když jsme šli do bahna, tak jsem šel s nima. Když neumyli jeden příbrdy, tak jsem je nenutil, aby je umyli i ostatní. Což se Monče v té době hodně nelíbilo. Jasně, jste jí kazil autoritu, podrýval autoritu. Dělal jste ji na schvály, jako malej kluk. No, jako já jsem to tak jako nemyslel. Já jsem chtěl vidět, jak jedný straně dobře, tak i druhý. Chápu, rozumím. Přesto všechno, ale to je tábor a to jsou děti. A potom je vztah, láska, manželství. A stejně mám pocit, že to, co si přála nebo chtěla Monika, to se stalo. A abyste přišel s nějakou iniciativou vy, to se nestalo. No. Je to tak? Je to tak. A teď se dostávám k tomu, co je vlastně hodně důležitý a ono to tady nepřímo zaznělo, ale já se zeptám úplně zpříma. Přece za 12 let vztahu, 9 let manželství, je úplně normální, aby dva lidi, kteří milují děti, posunuli svůj vztah k rodině. A já se přiznám, já jsem to Monice napsal v mailu, jestli náhodou není někde nějaký problém, nebo tak, a Monika říká, že není žádný problém, že jste prostě o tom tématu sice mluvili kdysi dávno jako mladí, ale pak se to téma dítě z vašeho vztahu prostě vytratilo. A nezlobte se na mě, jako působí divně, když mě dva mladí, hezký lidi řeknou, že mají moc práce, to je... No, ono to nebylo tak tolik tou prací, ale vlastně, jak jsme jezdili dřívejšku na ty tábory, tak vlastně jsme ty děti měli, jako pořád měli, jakoby. A. Ale
Jenom ale nabídání, půjčený, ano. Ale půjčený. Půjčený. Takže vlastně my jsme se, ono se to z toho vytratilo, protože i známí nám chodili půjčovat děti, takže bylo to takový prostě, já vím, že Monika mi říkala, že dítě už by chtěla. Mm-hmm. A vy ne? Poslední 3 roky. Já jsem v té době ne se vymlouvat na to, že jsem hodně pracoval, ale měl jsem taky i nějaké nesrovnalosti, jestli jo nebo ne. Mm-hmm. Protože jsem se začínal cítit, jako kdyby ten vztah, ne se netáhnu dál, ale jako kdyby jsme dělali pořád to samé. Stereotyp. No a to je ono, to je právě to, co se bavíme, jako že ten vztah se neposunuje, že vlastně zůstává na strmém bodě, 2 lidi vedle sebe žijí, je jim spolu fajn, jsou vlastně kamarádi, ale nepodnikají věci jako společně. A teď myslím ty plány společně, jo? Protože ono to není jenom o tom, že, a promiňte, že to říkám, jak to je, že spolu skončíte v posteli, pomilujete se a je vám fajn, to je bezvadný, ale potom z té postele taky jako vylezete. A musíte mít nějaký cíle, nějaký plány, jestli si postavit dům, nebo teda zasadit strom, pořídit dítě, jo? Nebo jestli se budete věnovat jenom práci, nebo jestli začnete podnikat něco úplně spolu. Protože, a to já jsem neřekl, vlastně organizátorkou těch táborů jste vy. To je to, že vlastně to gro je za váma. Vy jste si najímala všechny ty ostatní vedoucí a ty kuchařky a celý ten personál, takže to máte pod palcem. Takže vy jste strašně organizačně zdatný člověk. Takže je fajn mít vedle sebe takovou vůči osobnost. Ale pak ten chlap by to měl vlastně kompenzovat tím, co je doma. Chcete dítě? Já jsem, opravdě, já dítě chtěl, ale nebyl jsem si jistý. Pak postupem času nesmílu, protože my jsme se oddalovali. Oddalovali jsme se tím, že častěji byly výlety, že jsme byli od sebe. A trošku jsme se od sebe začali odvykat, protože už jsme nevěděli, co budeme spolu dělat. Už jsme nevymyšleli dovolený. Mm-hmm. Takže je to tak, jak jsem říkal. Žili jste vedle sebe, nebo žijete vedle sebe ve vašem pronajatém hezkém bytě. To jako je fajn, to mi Monika teda poslala i fotky a navíc to máte na sociálních sítích, takže jste pedant, máte to krásný. Ale vlastně nic z toho není vaše. A přitom něco našetřeného máme. Jasně. A přitom vy jste svoji. Dobře, ale dostanu se k tomu nejdůležitějšímu a to je to, co se stalo. Jakube, když vám to Monika řekla, tak teďka to použiju jako příměr, který tady nezazněl, ale Monika to říkala nebo psala ve svém e-mailu, že se vám vlastně zhroutil takový ten pomyslný balíček karet, že se vám zbořil ten domeček a že dokonce poprvé v životě u vás viděla slzy. Tak když jsem se to dozvěděl, zaprvé jsem tomu nevěřil, protože ještě mi řekla, s kým jde. A my jsme byli fakt, že jsme si věřili, takže jsem si říkal, kdyby bych s ním něco chtěla mít nebo něco, tak by, se to tak by mi to ani neřekla. Jasně, rozumím. Jo, ale když to takhle, tak jsem to vůbec tomu nevěřil. Pak teda už jsem tomu uvěřil, zbalil jsem se, ale jenom na 3 dny jsem šel k mámě, potřeboval jsem si trošku o tom promluvit, tam jsem byl teda na dně, nevěděl jsem, co dál a vlastně to nevím ani dotek. Já jsem říkal, je to protože se bojím, že to uděláme znova. A znova a znova. Jinými slovy, Monice, nevěříte? Nevěřím už. Kdyby to chtěla dělat znova a znova, myslíte si, že by vám to řekla? Tenkrát? To by mi neřekl. A na druhé straně, kdyby to chtěla dělat znova a znova, myslíte si, že by přišla bojovat i do televize o svoje manželství? No je to těžký takhle mluvit. Víte, já řeknu upřímnost, jako to, že to bylo všechno naplánované daleko dřív, že tady budete a staly se věci, které se staly, tak se odsunuli, ale já jsem si myslel, že se něco změní, že se něco vyřeší a o to víc mě překvapilo, že se vlastně nezměnilo vůbec nic, že pořád spolu bydlíte, ale vlastně, nechci říct nemluvíte, mluvíte, ale nefungujete. Teď, jestli ne nikdy, tak teď jste opravdu jenom známí, kteří spolu prožili kus života, nejde to dál, ale přece kdyby jí na tom nezáleželo, tak by i za to mezidobí, o kterém mluvíme, tak by si řekla jasně, nemá to cenu a nechce mě a podobně.
Jakube. Budu tnout do živého, protože samozřejmě tak, jako psala Monika, tak jsme spolu komunikovali my a já vím, že máte připravený rozvodový papíry. To mám, protože hledám vysvobození. Ale tu žádost o rozvod jste nepodal za celou tu dobu. Nepodal, protože víte, co je těžký, když vám někdo ublíží a nedokáže toho opustit z druhé strany. Monika udělala chybu, určitě. A nechci omlouvat nevěru. Nechci ani omlouvat to, že to někdo svádí na alkohol a já vždycky říkám nepí. Když nevíš, co děláš a jak se chováš, nepí. A nebo potom nes ty následky, ale já jsem se Moniky ptal na začátku, jestli jste si tenkrát, kdy jste spolu začali vlastně chodit po tom táboře, kdy jste napsal tu SMSku, jestli jste si řekli, že se milujete a že spolu budete. Monika mi odpověděla, že jste si neřekli úplně přímo, že se milujete, ale že spolu chcete být. Řekl jsem to asi správně, takhle. Když vám ale položím teď, ve vašich téměř 31 letech, tu stejnou otázku a trošku jinak ji formuluji. Milujete svoji ženu? Ano. Moniko, milujete svého muže? Ptám se znovu. Ano. Co víc si můžou dva lidi přát? Přece tady to vákuum, který nějakým způsobem funguje, tak to nemůže trvat věčně. To se musí nějakým způsobem rozčísnout. Ono to musí začít fungovat tak, že spolu o té věci a o vaší budoucnosti zase začnete mluvit. Ne, že vám Monika připraví večeři, vy ze slušnosti sníte, protože vám to chutná, protože víte, že je dobrá kuchařka, ale chybí pohlazení, chybí políbení, chybí doty, chybí společný večer, chybí chycení za ruku. A nebo si člověk musí říct, neumím se přesto přenést, musí to skončit, musí se naše cesty rozdělit, ale musíte pokračovat dál, protože stejně tak, jako je mladá Monika, tak jste mladý vy a vrátím se zase zpátky k těm dětem. U chlapů je to trošku alibistický, protože je to jedno, ale ženy, pokud chtějí naplnit mateřství, tak musí přemýšlet trošičku o čase. Takže pak byste měl v tom případě ty papíry vzít, nechat je Moniku podepsat a měl byste je poslat. Já nechci, ale z jedné strany. Ale víte všechno, že to je na vás. Monika v tom neudělá vůbec nic. Monika se ani nezbalí, ani neodstěhuje, ani nepodá žádost o rozvod a nemůže udělat nic jiného, ani nevrátí čas. Ani se nezbavíte nálepky. Já jich to strašně chtěl rád zkusit, ale určitě ne v tom bytě, co jsme. Tam, kde se ten rok pro mě bylo to peklo, to prožívat, tady jsem se to dozvěděl a zkusit to v novém bydlení, tam, kde chtěla bydlet, ale kde jsem chtěl bydlet i já. To bylo jediné rozhodnutí, kde jsme se shodli, úplně, stoprocentně. My jsme chtěli bydlet na baráčku. Tak jste říkal, že máte našetřený peníze. Tak to vemte teď do těch chlapských rukou. Tak prostě vyřiďte hypotéku, pořiďte si dům, odstěhujte se. Začněte svůj normální život. Roztrhajte papíry, pořiďte si dítě. Já nechci být ten, který vám tady bude malovat vaši budoucnost. Já to chci slyšet od vás. Co byste chtěl? Začal jste teďka u baráčku. Jsou to vaše plány, jsou to vaše sny, o kterých jste se kdysi bavili. A nestalo se nic. Žijete dál pořád v tom stejným pronajatým bytě. Byť vyšperkovaný. Chodíte do práce jeden i druhý.
Jezdíte na tábory, jeden i druhý, to je bezvadný. Ale vy? Manžele? Rodina? To jsem chtěl říct, že prostě pak se to zastavilo v nějakém čase. V tom bodu lásky a přišlo... Z lásky se stalo přátelství a pak už se mi nechtělo nějak nic budovat. Dál. Chcete to zlomit? Chcete začít budovat? Chcete jí odpustit? Roztrháte ty papíry? Já jsem nad tím přemýšlel dlouho. Opravdu dlouho. Protože jsem si říkal, jestli to bude mít budoucnost, jestli se vůbec to dá slepit, jestli i po téhle věci by to mohlo dál fungovat. Ale jedno jsem zjistil, že když jsem rok zůstal i v tom bytě, když jsem to viděl, jak se snaží a takhle, tak v tom není jenom to, že to byl zvyk. Že to láska byla. Jinak už dávno bych odešel. Ale zase z druhé strany jsem o ní nechtěl přijít. Jinými slovy, díky nevěře jste si uvědomil, že svoji ženu doopravdy milujete? Ano. Pak je dobře, že si Monika uvědomila, že nechce žádného Martina, že to byl jenom úlet a začala bojovat o vaše manželství, protože si uvědomila to stejné, že vás miluje. Kdybyste byli moje děti, jakože byste mohli být moje děti, tak vás ohnu přes svoje koleno a dostanete pár na prdel. Jako fakt, oba dva. Vy za to, co jste provedla. Moniko, to se prostě jako jenom tak omluvit nedá, samozřejmě. Ale pořád si říkám, že by někdy měl vyhrát rozum, pokud v tom nebyla láska a srdce. Kdyby to byla zamilovanost, úlet prostě, nebo útěk z nějaké reality, asi bychom to řešili a pojmenovávali jinak. Myslím si upřímně, že byste ani nepřišla bojovat. Možná už byste dneska bydlela s Martinem, možná už by to manželství bylo u konce. Teď je strašně důležitý. Jestli se rozhodnete teď tedy, že půjdete dál, že roztrháte ty papíry, že se pokusíte o tu změnu, kterou jste chtěli, že se posunete i v rovině manželství dál. Pak byste měla, ale Kubo, své ženě slíbit, že to bude jednou provždy uzavřený a že se to už nikdy nebude vytahovat, protože nejhorší je, když člověku někdy v nějaké slabé chvilce ublížíte tím, že vytáhnete jeho chybu, jeho slabost, jeho slabinu. Myslíte si, že to dokážete? Já jsem sančeho. Moni, věří tomu, že to dokáže? Věřím. Vy ani nedutáte. Když se já už začínám usmívat. Tak já jsem mu věřila vždycky, že celých těch 12 let, takže... Vy si to pořád vyčítáte, co? To vaše svědomí je prostě úplně na dně. Moniko, ale to je i o vás. I vy musíte přesně udělat to, že otočíte tím klíčem tady té, to není ani 13. komnata, to jsou prostě dveře, které jste otevřela, nakoukla, zavřela, tak ty je zamkněte a ten klíč zahoďte prostě. Moc ráda. Ale i ve své hlavě. Už si to nesmíte vyčítat, už si to nesmíte připouštět, protože jestliže vám váš muž odpustí, je to velký gesto, ale i vy musíte udělat ten krok dál. Chcete ten domeček? Určitě. Chcete spolu dítě? Ano, já určitě. Já taky. Tak to vlastně dopadlo dobře. A vy se stejně stydíte. Já se spíš bojím, jestli mě to fakt odpustí. Před chvíli jste říkala, že mu věříte. No a tak není to jednoduché. Já vím. Odpustíte? Já odpouštím. Hurá. Mám to brát jako definitivní? 100%. My tu máme jeden takový zvláštní pořad, mu říkám.
jmenuje se Jak to dopadlo. A po nějakém čase se pokoušíme dobrat toho, jestli to, co se upeklo tady ve studiu, jestli pokračuje tak, jak to tady skončilo. Takže pokud nám jednou pootevřete zase vaše dvířka za čtvrt roku, za půl roku, budeme moc rádi. Ať už to dopadne tak, či onak. Ale já bych chtěla, aby to dopadlo přesně tak, jak jste si dneska řekli a naplánovali. Musím s úsměvem konstatovat, že jsem rád, že vám to vlastně vyšlo na těch 100%. Hodně štěstí, Moniko. Děkuju. Hodně štěstí. Jakube, hodně štěstí přeju. Přátelé, z mnoha důvodů máme vztahy trošku jiné, ale já si myslím, že je to pochopitelné, nějaký čas to takhle potrvá, protože některé hosty, jako jsou rodiče, jsme zvát nechtěli, aby nás tady nebylo mnoho. To jenom na vysvětlenou, ale teď to nejdůležitější. Opravdu zkuste svoji lásku, kterou doma máte, ke komukoliv, prostě hýčkat, protože láska, která není hýčkaná, tak je vlastně potom už taková prázdná a za čas se ukáže, že i zbytečná. Já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky.